Čau lidi, tady vrátí z Austrálie. Zdravím vás u pokračování seriálu Procházka městem. Tentokrát se projdeme po městě Adelaide. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you doing? Vítejte v Adelaide, hlavní město jižní Austrálie. Páté nejlidnatější město v Austrálii, 1,5 milionu obyvatel, leží v zálivu svatého Vincenta poblíž řeky Torrens. Město bylo založeno v roce 1836. A dneska je to moderní město s plážema okolní. Nejznámější pláž, tohle je pláž Glen Elg. A zajímavostí je, že ať čteš Glen Elg z jedné strany, zleva doprava nebo zprava doleva, je to pořád Glen Elg. V centru města jezdí tramvaj zdarma a právě, že i pár těch zastávek je i na ten Glen Elg zdarma. Je to takový zase pěkný místo, turistický, hodně restaurací a všechno. Glen Elg. Zajímavost o Adelaide je, že je to, říká se tomu, město kostelů, spousta kostelů. Nejznámější, tomu se vrátím, je katedrála svatého Petra. Zajímavostí v Adelaide je knihovna, určitě tato knihovna státní, je nádherná tady architektura, má to dvě křídla, jedno je to původní a druhý je už to modernější, ta architektura v tom starým. Mrkněte na to, nádherná. Nejenom kostely, ale i ta knihovna je pěkná. Myslím si, že žádný evropský město by se za takovouhle knihovnu nemuselo stydět. Knížek je tam hodně. No, ale samozřejmě Adelaide je jedno z těch starších měst. Nějaká kultura, největší kultura je samozřejmě v hospodách. A noční v Adelaide. Je to hlavní město vína, by se taky dalo říct. Adelaide Hills. Tohle to je právě katedrála svatého Petra. So these are really lovely cafes. Je vidět, že křesťani uměli dělat marketing. Už next to the is Adelaide Oval. That's where they play footy and cricket now. Aby jak nevěděli, jak ohromit ty svoje ovečky, jak na ně udělat dojem. Určitě architektonicky je to krásný. No a v Adelaide se hraje kriket, to je něco. And then if you turn down the street, you got warm convention center. Jinak samozřejmě k tomu patří čínská čtvrť, jako ke každému australskému městu. Adelaide je město, původně nejvíc Italů tady žilo. Jako třeba Melbourne byla kolonie Řeků, tady je Italů. A začínáme zase na tržnici. Jako v každém městě tady mají správnou tržnici s ovocem, maso, salámy, čokoládu, vína. Cokoliv si pomyslíš, to tady koupíš. A tak to máme rádi, tady můžeš ochutnat trošku ovoce, zeleniny. Vypadá to jako v každém stejném městě, že to je stejný, ale každý město má jinou, nejenom tržnici, ale i ta architektura, ať přijedeš do jakéhokoliv města v Austrálii, tak ty města se maličko od sebe liší, nejsou si vůbec podobný. Taky Adelaide je to trošku odlišný než ty ostatní. Je to takový menší město, milion a půl lidí tady žije. V srovnání se Sydney a Melbourne opravdu prcek. Takovýhle grape jsem ještě nikdy neviděl. Nejlepší na těch tržnicích je to, že můžeš ochutnat kuchyň z různých koutů světa na jednom místě. Austrálie Adelaide bylo vlastně postavený, je jediným vlastně státem Austrálie, kde nebyli žádný trestanci přivezený. Bylo to původně zamýšlené jako svobodné město. Neměli tam ani policii, vězení, ale toho právě ty kriminálníci začali využívat a
nedopadlo to úplně dobře. My jsme vyzkoušeli tramvaje, výhledy z tramvaje nebo z toho vlaku víceméně jsou krásný. To Adelaide má víc evropský charakter, ty domky jsou takový, jak vidíte, cihlový, s komínama. To je trošku rozdíl proti nám. A zase samozřejmě je to naplácaný jeden na druhým, čím blíž centru. Podobně jako v Melbourne, tak i v Adelaide mají zdarma tramvaj v centru města, tak jsme to trošku vyzkoušeli, projeli jsme se a teď přijdeme na pláž, přímo na pláž, nás vysadí tramvaj. The next stop is Moseley. Porovnání s ostatním městy, jako je Brisbane, Sydney, Melbourne, Perth, trošku menší, ale o to příjemnější, je to takový zorganizovaný město v centru, má to hodně parků, zeleně. I když v Adelaide zrovna moc neprší, je to jedno z nejsušších míst v Austrálii. Přesto je to tady docela zelený, jak vidíš za mnou, stromy, trávníky, všechno vypadá hezky. Opravdu pěkný město. Jižní Austrálie je nejvíc známá díky svým vínům a vinicím. Nejznámější vinou oblastí je tady Barossa Valley. A nejenom víno se dělá v Jižní Austrálii, hodně oliv, ovcí, taky je tady mraky, Adelaide. A zrovna není velký teplo, jsme tady v letních obdobích. Minulý týden tady měli až 45 stupňů, dneska máme 20, takže velký rozdíl ve změně teploty. Moc tady neprší a dneska zrovna prší. To jsou fíky zelený. Když jsi v Jižní Austrálii, tak musíš vyjet na vinice a ochutnávat trošku vína. Tradiční jídlo Jižní Austrálie. Pasties. Vypadá to jako pie, ale je to trošku jinačí. Je to sama zemina. Adelaide je hlavní město Jižní Austrálie, má asi 1,5 milionu obyvatel a Jižní Austrálie je známá především svýma vinicema. Nejznámější vinařskou oblastí je Barossa Valley. Dělá se tady výborný víno, ale nejenom díky vínu je známá, hodně se tady pěstují olivy, ovce, sýry různý výborný a různý další
Musím říct, že o Adelaide, co jsem zatím všechny ty hlavní města viděl, tak Adelaide je asi jedno z nejhezčích měst. Má takovou zvláštní architekturu, trošku evropskou. Pěkný takový malý domečky, cottage se tomu říká. Spoustu parků, zeleně, i když tady moc neprší, tak je to tady všechno takový hezký zelený. Doprava je tady poměrně snadná, všechno dává takový smysl, má to řád. Takže i ta doprava v tom autě je to mnohem jednodušší. Jezdilo se tady docela příjemně, nebo jezdilo se tady v pohodě. A další věc, Adelaide. Jednu věc jsem se dneska dozvěděl, že Adelaide je známá tím, že je to město kostelů. Že tady snad nejvíc kostelů na člověka v Austrálii. Jenom taková zajímavost, perlička. Takže jo, to za mě super. Akorát, že třeba to počasí je tady takový nevyspytatelný. My jsme přijeli ve čtvrtek a ty temperature, nebo ta teplota už tady byla jenom takových 25-26 stupňů. Minulý týden byl známý, tak říkali 45 stupňů, celý týden 45 stupňů, málo tady prší. Dneska jsme měli déšť a docela i kosu, fouká studený vítr, no, takže to počasí je tady takový up and down.